Kometa Brno si připisuje čtvrté vítězství v řadě. Pane Pešoute, to byl výkon, dobrý výkon, a hodně jste se bál v té poslední třetině, kde vás Sparta hodně přestřílela? Tak nebál, my to tak hrajeme, už máme čtvrtý zápas jak přes kopírák, takže nebál, já vím, co v klukách je, ale samozřejmě to je s nadsázkou, tam jsme měli několikrát štěstí a to musíme přiznat, že nám Sparta přitlačila, ale zase tou bojovností a výborným Furchem jsme to ubránili. Kdybyste měl ve třech slovech zhodnotit výkon Dominika Furcha, jaká slova by to byla? Tak výborný, spolehlivý a hlavně klidný, protože to je strašně důležité, že naši golmani dám dávají klid a těm hráčům a pak i ten hokej náš trošku už začal vypadat. Výrazně jste si vylepšili statistiku oslabení, jak moc vás to těší? No tak my jsme si na to museli sednout a trošku jsme změnili nějaké věci a já jsem strašně rád, že můj asistent Jitka Horáček na tom s klukama zapracoval a že to přineslo ovoce. Roztrhali jste produktivní třetí lineu, ale vyšlo vám to, protože Zbořil se prosadil i v té čtvrté? No tak samozřejmě ta základní část slouží k tomu, aby jsme vyzkoušeli různé varianty a jsem rád, že se nám ten tak vyplatil. Říká se, že člověk by před spaním měl myslet na něco hezkého. Budete si představovat extraligovou tabulku? Tak nebudu, my hrajeme v neděli ve Varech, jedeme tady odsaď rovnou do Varu a já jsem tam byl 5 let, takže už bych střádám plány na to, jak tam vyhrát, protože mít takovýhle víkend z tripu a přivez dvě výhry by bylo skvělý. Tak ať se vám zdá třeba o té výhře ve Varech. Děkuji za rozhovor. Taky, naschledanou.